Dáte body, jo? Vyráme body, jo? Ale to hodně dává. Takhle se dí v Africe. Kdyby nahoře, tak to je na jo. Počkejte. Počkej, já se vyjdu. Ne, to už se nevejde. To nezavírej, my to podržíme. Trošku neseděj bez zádu. Musím si na to lehnout. Jako dobrý, jo? No drž je. Počkej, já to nemůžu podnět. Ty potit to, člověk. Ale já to, mám to ohulit. Drž dveře. Já to ohulit. Vyšel takhle mezi vás? Já už jsem to ohulil. Já se ti nakývá. Ty vedeš to ohulil. Počkej, co podrapal. Už není na komerci, vole. Ale my máme nitku. Tyhle, to bude video. Držím, to hlavě, ty vole. Co to je za krám, vole? Ty vole, to je snad Ondrovo. Hele, odpojili jste ten kabel od tý baterie. Hele, pakýr musí gačit, ty vole. Hele, pakošek tleč. Hele, táhnem za sebou to prase. Dej tam dvojku, Libore, vole. Ne, na kapotě. Ty vole, tak to je maze, ty vole, to je maze. Ty vole, a zabrzdí, ať se ho zbavíme, vole. Ty krávo. Ty vole, to je nymfa, ty vole. Hele, hlavně ho nepřejte to prase tlustý, ty vole. Hele, to je jak ty... Hele, to je jak ty keltský... Hele, tisní tam to douře. To je jak ty keltský drakary, jo. Jo! Ty krávo. Ty krávo. Ty to cinkru, ty. To je cinklý, vole, tahle akce, vole. To je přehnaný. To je pět. Hele, ať mu nepropálíš koberek. Hele, proto jedem, fakt jenom... Ty vole, čuka, ty to mám, ty vole, čuka, ty stříkejča, ty vole. Hlavně neřeš zatáčky, vole. Nejdeš, vole, chytí se, viny, vole, nebo strana. Já jsem nahoře, ty vole, já se bojím, ale dobře, ty vole. Já už se držím strana za lopatí, ty vole. Sprej se hovno úhel. Ty vole, to tu líbu žrali, má hovno úhel, ty vole. A nejlepší bude, až nás tady zastaví hlídka, vole. Redukci. Až jedem, ty vole. Oni to uměli se strojit, vole. Až jedem, tak vás budu policie. Tak tohle ještě není hovno úhel. No ty krávo. Ale nic tím loktem do prdele, vole. A mám ho dát se. Vidíš, já jsem si moc klepaně to nechtěl. Jo, to bude v černý kronice záta. Teď to žere tak 40, ne? No, ale na kilometr. Ale tady... Co tady dělají, to zákazuje. Nemá, tak nevím to z plných klid. Co čumíte, bábě? To do prdele. Ty vole, já! Vole. A to prase rozjeď, já to viděl. On tam dal i dvojku. Ty vole, to je kravtý. Já potřebuji zajet k tý baterce zase. Pojďme si souvat, člověče, to neprojde. Skáčeme! Skáčeme se správně! Pojďme! Pílí rovně, jdeme tam! Jdej tam někdo! Jdej tam někdo! Na to! Posunutá brána!
Hele, bílý se vstávaj! Já nevím. Jeď.